Chames Ezil Mata. Blíží se snad konec podobných hráčů, mění se fotbal, blíží se konec klasických desítek v moderním fotbale a vrátí se někdy podobní hráči. Já jsem Práža a vítám vás u dnešního videa na Fotbal netradičně TV. Tohle je téma, na kterým přemýšlím už delší dobu. Čistě kreativní hráči postupně vymírají, na fotbalových trávnicích vidíme čím dál méně klasických desítek, které v posledních letech dominovaly. Post kreativního záležníka byl klíčový přibližně před deseti lety, ale od té doby ušel fotbal velký kus cesty a takticky se změnil. A hodně se změnil. Dneska už je tomu úplně jinak a fotbal je naprosto jiný než samozřejmě než před 30-40 lety úplně, ale je i jiný než jaký byl před 10 lety a fakt se to mění, můžeme to vidět na krásném příkladu hráčů, kteří před několika lety patřili k těm klíčovým ve svých týmech, hvězdám, ale dnes už jsou nepotřební a nechtění. Stále jsou ve velkých klubech, ale už ani zdaleka nemají tu klíčovou pozici, no a pak často nastupují z lavičky, případně v menších zápasech. A nebo se je kluby snaží zbavit a prodat i někam jinam, protože stále mají tu cenu, stále mají to velký jméno, který měli před 5, 6, 7 lety, ale už se to postupně mění. A už je reálně některý ty kluby nechtějí, protože už na to přišli. Pokud se podíváme na typologii těchto hráčů, tak všichni se jsou trochu podobní. Ať už je to Chames, Ezil nebo Mata, tak nikdo z těchto fotbalistů nevyniká rychlostně, naopak je to jejich největší deficit. Nejsou ani silní v individuálních soubojích a jejich síla je v myšlení. Vidění přihrávky dříve, než všichni ostatní a kreativita je jejich druhý jméno. To už ovšem z mého pohledu v dnešním fotbale nestačí. Už v době, kdy Mourinho trénoval Real Madrid, jsem několikrát kritizoval Ezila a označil ho za problém tehdejšího týmu, přestože měl skvělá čísla. Takticky ale narušoval plynulost celého týmu a z mého pohledu na to Real pod Mourinho několikrát doplatil ve velkých zápasech. Tehdy se však ještě jednalo o extrémně nepopulární názor, velká část fanoušků mi tvrzením zkrátka nesouhlasila. Samozřejmě, velký vliv na to má i pokles jeho výkonnosti a postupně si tu Ezila uvědomili, jo. Ale jak říkám, ten vliv té výkonnosti bude velký a Především ale z mého pohledu to je o zrychlení fotbalu a větší kladení důrazu na fyzickou připravenost fotbalistů, což přirozeně těmhle hráčům příliš neprospívá, protože Ezio, Mata ani Chames nejsou fyzicky nějak extra vyspělí, což už jsme si říkali předtím. A podobný problém prochází také Chames s Matou. První jmenovaný patřil ke klíčovým hráčům Realu Madrid, byl jednou z hlavních hvězd tehdejšího týmu, ale v posledních dvou letech se dokonce neprosadil ani v Bayernu Míchov, tím nechci říct, že by Bayern byl nějaký malý tým, ale pokud se podíváme na to, jakým způsobem, nebo jak funguje Bayern v posledních dvou, třech letech, tak to ani není zdaleko jejich top, a naopak jsou v představě kádru. A on se nedokázal přes, prosadit Chames ani v momentě, kdy se kádr přestavoval. největší hvězdy končily, protože už byli starý. A teďka samozřejmě, když ten kádr úplně celý přestavujou, tak Chames už se rozhodli, že už ho nepotřebují a nechtěl ho, protože se nedokázal prosadit ani proti těm hráčům, kteří končili tu kariéru. Přesto se zde Chames nedokázal prosadit. A letos v létě se Bayern rozhodl, že neaktivuje obci na přestup, která byla součástí jeho hostování. Takže se Chames musel vrátit zpátky do reálu a momentálně si hledá nový angažma. Ve hře Neapol možná se ještě někdo přidá, ale opravdový top top kluby, kteří bojují o vítězství v lize mistrů, neočekávám, že by se do boje zapojili, pro... přestože jeho cena bude příznivá, ale zkrátka si myslím, že trend je dneska jít po jiným stylu hráčů. Jinak na tom není ani mata. Manchester United sice nastupuje pravidelně, ale jeho výkony mají dlouhodobě klesající tendenci, respektive týmu nepřidání z a prodloužení jeho smlouvy pro mě bylo celkem velkým překvapením, přestože jsem očekával, že se klub vydá jiným směrem, ale pravděpodobně se Mata smířil s rolí náhradníka, tak se ho klub ještě rozhodl udržet, protože, řekněme to jednoznačně, jo, Mata je pracovitý hráč, který na tréninku maká, jenom zkrátka ty vlohy jsou někde jinde, nebo respektive když byl mladší, tak netrénoval tolik fyzičku a ani geneticky to neměl prostě daný. Jo, takže je to pracant, je to, myslím si, že pro mladý hráče skvělý příklad, ale už to není hráč do základní sestavy a počítám s tím, že on zůstává v týmu jako náhradník. Nicméně už jenom pomyšlení na to, že by klub mohl nechat odejít zadarmo, je naprosto crazy a ještě před pár lety na něco nepředvídatelného. Dneska už však realita a mě by osobně nepřekvapilo, kdyby mu tu smlouvu neprodloužili. Jo. Z téhle trojce podle mě nikdo nepatří momentálně k úzký světový špičce, ať je to Mata, Ezil nebo Chamez, tak nikdo k tomu nepatří. Boom naopak zaživí hráči, kteří jsou lépe fyzicky připravení, případně ke své genialitě a kreativitě, přidávají také bojovnost a taktickou vyspělost. Krásným příkladem může být dvojice De Bruyne Eriksen. Jedná se o dva technicky dokonalý hráče, ale přestože ani jeden z nich nejsou extra rychlí a nejsou oni nic rychlejší než hráči, který se jmenoval, tak se postupně zlepšili v práci bez míče a dnes si můžeme brát jako plnohodnotné střední záložníky. Dokáží efektivně napadat, nebojí se osobních soubojů a mají dostatečnou výdrž, aby vydrželi běhat celý zápas v vysokém tempu. A tohle je obrovský rozdíl mezi Eriksenem, De Bruynem a potom ostatními záložníky, jak se jmenoval. Chames, Ezil nebo Mata. Chames, Ezil, Mata tak nemůže nikdo z nich hrát uprostřed zálohy. Oni za sebou potřebují minimálně dva střední záložníky, kteří to odmakají za ně. Naopak De Bruyne i Eriksen můžou hrát klidně ve dvojčlenné záloze nebo i dáně ve trojčlenné záloze. Jo, a v tomhle není žádný problém, oni to zvládnou uběhat, jak říkám, ideál v té trojčlený, ale oba dva by to v pohodě zvládli i v té dvoučlený. Erik jsem to mimochodem minulý rok několikrát ukazoval a De Bruyne se taky několikrát stahoval v těch velkých zápasech do dvoučleného bloku a David Silva zůstával výše. Jo, takže je to zase jenom o úhlu pohledu a dá se s těma hráčma pracovat, takže není potřeba, aby všichni prostě lítali jako mané, ale je potřeba se nějakým způsobem přizpůsobit. Z mého pohledu pomalu, ale jistě pozice klasické desítky úplně zmizí. Trend v přechodu na tříčlený zálohy bude pokračovat a, a, bude se klást ještě větší důraz na fyzickou připravenost hráčů. Případně roli ofenzivního záložníka se změní spíše do role druhého útočníka, ale už se nebude jednat o podobný typy hráče, jakými je Chamez, Ezil nebo Mata. Je totiž přirozený, že se trenéři soupeře na Podobný kreativní hráče zaměří, dají na ně osobku, případně dají svým hráčům za úkol hrát důrazněji a fyzickou silou, energií či chutí běhat bez míče, dokážou kreativní hráče předčít a naopak nad nimi získat výhodu. A upřímně žádný trenér se nechce dostat do podobné situace a nechce řešit problémy, proto podobní hráči vymírají. Jednou z věcí, které bychom se mohli bát, je omezení kreativity ve fotbale a přílišný nátlak na fyzickou připravenost fotbalistů, která jim samozřejmě odebere trochu krásy z téhle úžasné hry. A to je určitě jedna z možností, kterou je potřeba se zabývat a je naprosto reálná. Může se stát a nemůžeme tomu nějakým způsobem zabránit, ale na druhou stranu se z mýho pohledu budou hráči vyvíjet a tací, kteří budou kreativně velice silní, ale zároveň fyzicky skvěle připravení. Jak už jsem uváděl dvojici Eriksen de Bruyne, tak oni jsou právě prototypy moderního záložníka dnešní generace. Je však přirozený, že kreativních hráčů bude ubývat a postupně... Prostě musí se změnit jejich mentalita. Takhle bych to asi řekl. Je odmala je důležitý cpát jim mentalitu, aby byli kreativní, ale zároveň i makali. Není to o tom, buď jsi kreativní nebo makáš. To je chyba. Je potřeba, aby se obě tyhle misky spojily, a tlačilo se do hráčů oboje, aby byli fotbaloví, ale zároveň aby byli fyzicky skvěle připravení. A není tajemstvím, že talentovanějším fotbalistům se nechce tolik pracovat a méně talentovaní hráči jsou často v dospělém fotbale lepší, předběhnou je a přestože v mládežnických kategoriích neměli ty talentovanější konkurenci, tak postupně prostě ten vývoj a tvrdá práce je dokáže předčít. Samozřejmě ideál je, když spojíte talent a tvrdou práci, ale je to, často je to tak, že těm talentům se tolik pracovat nechce a v dospělém fotbale se však tvrdou prací mohou dostat na výsluní i méně bohem obdaření fotbalisté, což už jsme několikrát prostě mohli vidět u hráčů, kteří neměli, vel, neměli velký talent, ale měli velký srdce, a makali, dřeli, nic nevynechali a potom ono se to ono se vám to neukáže za rok, za dva ale za pět let, tam prostě musí být potom vidět ten rozdíl a teďka je otázka, jak s podobným faktem budeme pracovat jak rychle si to uvědomíme v akademiích, aby se na to dnešní děti dokázali připravit a ideálně najít rovnováhu mezi vysokou úrovní technických schopností jednotlivců a pozměněním jejich mentality, aby pracovali bez míče se stejnou energií a agresivitou, jako kdyby měli míč v držení. Změna mentality je naprosto klíčová a poté je možné už asi naprosto, ale asi, asi úplně cokoliv. Dalším jevem, který si můžeme všimnout, je přesunutí kreativních tvůrců do křídelních prostorů. Typově se jedná o jiný hráče, jsou silnější v soubojích jeden na jednoho než klasický desítky, ale pořád mají kreativní myšlení a nejedná se o klasický křídla. Je otázka, jestli tenhle jev bude pokračovat i v budoucnosti, ale to už nechám na vás, abyste se vyjádřili do komentářů. Takže dejte mi vědět v první řadě, co si myslíte o klasických desítkách. Vymírají nebo je to jenom o tom, že těmhle konkrétním hráčům odchází forma? A do jaký situace se můžeme v budoucnosti dostat, jestli to nebude naopak pro fotbal na škodu, že tyhle kreativní hráči zmizí, anebo jestli to bude jenom evoluce, že prostě budou mít kreativitu a zároveň budou i skvěle fyzicky vybavení. Já osobně jsem na to sám zvědavý, nemám na to zatím ucelený názor, protože zkrátka je to potřeba dlouhodobý práce v akademii a my se dneska bavíme o tom, že to, co dneska začneme, bude vidět třeba za 10 let. Jo? I když dneska začnete něco pracovat v akademii, dřív než za 10 let to nebude vidět. A to jsou věci, na které je potřeba myslet a nebylo by dobrý zaspat dobu. Takže dejte mi vidět váš názor, co si o to myslíte vy, jestli byste chtěli více kreativních hráčů nebo naopak fyzicky silný hráče. No, anebo ideálně samozřejmě ten prostředek. No, pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj. ahoj.